Martinovi je 41 a dlho pracoval ako klampiar. Jeho životný príbeh niekoľkokrát obehol média. Doktori mu dávali len 3% na prežitie. Sám hovorí, že sa pred 5 rokmi druhýkrát narodil. Čo sa stalo? Martin spomína na osudný deň, keď sa mu zmenil celý život. Ale jakož bylo vedro a pak mi teda i doktoři řekli, že jsem měl nízký tlak, tak prostě jsem omdlel a de facto jsem měl tu smůlu, že jsem omdlel akorát na té střeše. No a spadnul jsem vlastně z 13 metrů. Aký bol prvý verdikt, ktorý ste počul od doktorov, keď si sa spýtal na svoje zdravie? První soubed zjevali, že jsem to přežil, protože mi dávali asi 3% na přežití. Pak mi říkali, že už tam budu chodit. Furt jsem doufal, jako, že se přece že to neděje, furt je, že když doktoři říkají, že to jsou nejenom nervy, že ty dorůstají jako vlasy, jo, že to může dorůstat, že na to jsou vlastně 2 roky. No a pak když vlastně končily ty 2 roky, tak že po té době, jak jsem říkal, tak už to ale se nedá nic dát, že jo, tak jako svět se nezbortí kvůli tomu. Našel si partu, černý koně, a s nima začal jazdit na handybajku, kde má i úspechy a doporučuje všetkým vyskúšať. Hlavně práci, že pomáhat lidem, mít práci, s kterou můžu pomáhat teda i lidem ostatním, že třeba postiženým, ale nejenom třeba postiženým, ale i seniorům. Jak chcete pomáhat? Mít mikrobus a vozit je ty, co vlastně ty nemůžou, nemůžou si jinak zajistit dopravu, tak prostě jim dopomoct k tomu, aby se dostali za kulturou nebo za známýma, třeba za rodinou i. A vy jste schopen tohleto zvládnout? Cítíte na sebe takový velký úkol? No, to určitě, jsem velký chlap, si myslím, tak jako z velkých výzev jako nemám žádný jako strach, abych se toho bál. Když jsem přežil to natáčení tady, tak proč bych na to... Já jsem, že pojďte, keď jsem přešel ten pár, takže máme všetko.